moje jméno je Jitka Řezaninová a jsem terapeutkou metody Růž. Posledních 10 let jsem si začala plnit svoje přání a jedním z těch velkých přání bylo udělat tady si ten kurz. Pomohlo mi to v tom, že v mém životě je velká spokojenost, klid, život plyne v naprosté pohodě. A jsem taky ráda, že tím, že můžu tuhle metodu pak aplikovat, že můžu pomoct svým klientům k jejich snům, k tomu, aby ten jejich život plynul tak, jak si sami představují. Někomu k tomu bude stačit terapie, někdo půjde tou cestou, že bude absolvovat kurzy, je úplně jedno, kterou tou cestou bude, ale důležitý je se rozhodnout, že něco chci změnit.